dnešním videu se pokusíme vyhrát full ten pouze z dárku. Dejte like, odběr a my jdeme na to. OK, takže pro dnešní čas jsem se vybral lokaci Bumpy Bay. Doufám, že tam bude dost dárku. Ještě nevím, jestli půjdu Bumpy Bay anebo tady do zádu, protože tady je docela barelu, který jako vlastně jako jediný můžu používat. Krom healů, co mi padlo vlastně v dárku. Jinak nemůžu používat nic, v podstatě za healy. OK, tak dozadu taky padly board, tak přímě nevím, kam teďka poletím. Možná nikdo nepadl asi sem, ne? Tak možná asi půjdu sem. Doufám, že tady bude nějaký dárek. OK, nice, tady je dárek. Let's go. Aspoň jeden v celé lokaci, ještě se otevřu česko, jestli tady nebude aspoň jeden ještě. Nice! Máme 2 dárky, let's go. Když se otevřu jeden, tam padla sniperka, což není úplně libový, co bych potřeboval. Bych se udělal spíš shotguna. A ten nám padla shotguna, mě normálně ta hra slyší. Nice. Let's go. Možná přemýšlím, že ty sloupy pova nebyl, protože tady budou totiž ty barely. Yes, barely tady jsou. Okay, tady je borec u mě. Já možná zkusím vyfajtit, actually. Ale nevím, kde je moc. Bude asi nahoře, že jo? Jo, je tady. Máš zkusit no scope? Nice, no scope. Let's go. Tak to bylo hodně dobrý kill. Se mi líbilo. Tamhle se fajtí borec, tak se tam možná zkusím podívat. Nasadím na sebe ty ledové boty a to tam budu hned. OK, jo, jsou tady v lokaci, jak jsem si myslel. Já mám shotgunu, sniperku, takže bych možná mohl něco zahrát. Ještě než na ně půjdu, tak asi vezmu tady ty barely, abych měl víc HPček. Tak oni se asi vyfajtili, to vypadá už. Ale tak, ne, ještě si fajtě, jo, tady je borec. Tak já jim do záda asi. Dead. Tam je jedno, trošku výžer možná, ale nevadí. Ještě zkusím zabít toho posledního, tady upřímně nevím, kde je. Jo, oni se fajtí už. Já ho vidím už. Ok, já to zkusím možná nějak hořejškem tam jít. Upřímně nevím, jak bych tam šel. Nice, full piece. Ok, failnutý. Dead, nice, let's go. Let's go, mám 3 killy už, což není vůbec špatný. Na to, že jsem docela dlouho nemohl najít dárek, našel jsem ho sice v jedné lokaci, ale víte co. Když tamhle kouká borec, já mu zkusím možná dát hlavu. Zas to? Nice, let's go. Double snipe takzvaně, tady je další borec. OK, miss. Miss, jsem nejlepší. Miss. Kdo napíše Bert je nejhorší, má ode mě srdíčku na komentář, protože tohle si docela zasloužím. Ale nice, zabili jsme, byl to docela bot, ale mám prostě nejlepší aim se sniperkou, no, to jsme sami viděli. Ale ještě by tady měl být, myslím, že jeden, jo, tamhle je jeden ještě. Zkusím dát hlavu možná? Nebo ne, on do mě neví. Je bohužel. Zkusím vyfajtit. Trošku edit kurz. Za 40. Mongrel Classic za 50. OK, jde pryč. Já za něm asi půjdu, protože si myslím, že jsem upřímně lepší než on. Mám ještě docela dost matra, což je dobrý. Okay, nice, mám volu. Nice. Kámo, on furt zdrá, co to je? Okay, bohužel jsem ho netrefil. Okay, se mi vůbec nelíbí tady ten borec, jak furt zdrhá. Ale já mám naštěstí ledový boty, takže já si myslím, že úplně v pohodě doženu. Ale kam pak mi zdrhl? Vůbec ho nevidím. OK, WTF, on byl za mnou. Nice, zas to. Ale ještě tady je jeden. Yes, ještě tady je jeden. Klasický miss, samozřejmě. OK, byl co zabil. Já on tam zrovna postavil. Já na něj asi jdu, nebo já nevím, jak bych ho docela rád zabil. Protože je to plně nejlepší hráč tady v tom lobíčku, actually. OK, bude jsme ho snipe, nevadí.
Za 30. Za 30 zase. Zase za 30, WTF. Asi kopnu surpa, ale jako nevím, už něco budu dělat. Pokaždé mu dám za 30 prostě, já nevím. Bude se tady pode mnou. Nice, hlava. Let's go. Tak to bylo hodně dobrý. Už jsem byl trošku ve stresu, že to nedám, ale... Naštěstí jsem to dal, ale nemám moc hápek, což není moc dobrý, upřímně. Chtěl by to najít nějaký dárek aspoň, nebo prostě nějaký... barely, nebo ideálně surf truck, ale upřímně to nevím kde. OK, tady se nám spawnula stejná česká, jak jsme viděli včera ve videu. Tady mám to ne? OK, jsem vůbec neviděl, že tady je nějaký six shooter. OK, tak tady dárek. To si asi můžu vzít, ne? Asi si to vezmu. Doufám, že vám to vadit nebude. Ale v podstatě jako bylo to v dárku, že jo? Padlo to z dárku, takže... Myslím, že se to počítá. Se nacházím už v poslední top 5, ale... Upřímně se cítím docela nekomfortně tady s těma 55 životama. Doufám, že tady najdu aspoň nějaký... barely nebo něco. Co koukám, tak jeden bar tady docela zabíjí. Byl teďka 2 kills třeba během 10 vteřin. OK, já mám zónu a tady budu chillovat, protože tam ten borec a já prostě nemám nic. Jako loot mám, jo, ale... Tady je barel, já možná to risknu pro něj. 4 barely dokonce, což je hodně dobrý. Ne, jo, 4. No, to je on. Bylo by docela dobrý, kdybych měl třeba headshot snipe, no. To bych mu to možná zkusil podkopat tady ze strany. Já mám full jedno teďka, tak to asi GG pro mě. To je pro mě asi GG. OK, tak to je GG, no. Nevadí. On na mě použil vlastně tu laserovou věc. Ale beru to docela jako úspěch, 6 killů je docela v pohodě na to, že máme ten z dárku. Nic, to by bylo pro tohle video všechno. Dejte like, odběr a uvidíme se v neděli. Čau čau.